Deník skladníka, prsa a dress code. Mé fungnágl nové pracovní oblečení, jež laskavě poskytuje co by dress code svým zaměstnancům obchodní řetězec supermarket, je úžasné. V létě krásně hřeje, v zimě příjemně chladí a nadto je extrémně slušivé, což mi sdělilo několik mých nových kolegyň nezávisle na sobě. Speciálně bych rád zmínil v skutku nezanedbatelnou pochvalu od prsaté Evy z oddělení ovoce zelenina, jejíž bradavky zvící řádných broskových pecek jsou patrné i přes dvě červená pracovní trička. Její neustálá prostořekost, hlasité klení a k tomu zvláštní lesk v očích, doprovázený pohledem, který si nedovedu vysvětlit, mne ustavičně vyrušují ve svědomité digitální evidenci lentilek, krupice a trcených paprik. Přičítám to jedině mým zatím ještě čistotou zářícím červeným montérkám a nedbale elegantní šedé balonové bundě. To vše se žlutě skvoucím emblémem názvu společnosti a podnešku mírně upatlané od syrupu, jenž po mé zbrklé manipulaci s vysokozdvižným vozíkem padal na mne z výše svého regálu u stropu dobré 4 vteřiny. Eva z oddělení ovoce zelenina se smála, až jí prsa skákala a já ve spravedlivém rozhořčení jsem se na ně obořil se slovy jenom samý prsa, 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 to si celá ty. Ještě k večeru při přípravě nových cenovek akčního zboží na tento týden na mne neustále pokřikovala prohýbajíc se smíchy prsa, prsa, prsa.